Takže dobrý den, lidi, dneska vítám u dalších mých příběhů. Dneska si řekneme, jak jsem asi jak před týdnem, byl jsem se psem, jo? Šel jsem domů a už jsem si myslel, že to je všechno v pohodě. Ale asi tak v půlce cesty se mi chtělo srát, jo? A prostě, v půlce cesty se mi chtělo srát. A já prostě vidím kukuřiční pole, co tam co mohl schovat. Běžím úplně se psem, já tam psa někdy nedám a prostě to. Já tam si asi tam jakoby sednu, ne, do té země. Jakože ve vzduchu si nějak sednu, abych to mohl jakoby kedit. Takže a pak, prostě když jsem to vykedil, tak moje hovna byly na zemi. Vypadalo to jak dortík pro nějakého dědečka, jo. A prostě taky. A pak, víte, když jsem měl tu špinavou prdel, tak víte, co se stalo? Víte, jak má kukuřici tu takový to listí. Tak s tím jsem si utřel normálně, protože jsem neměl jsem žádný toaleťák, ty vole. No a prostě to já potom nemohu vědět, že jsem tak postrál v kukuřicím poli. No tak doufám, že jsem vám to dal příběh, ale pokud ano, dejte like nebo odběr, tak čau.